Tak co je bojovníče? Takže to mu tady bylo trvá. Co se děje? On si myslí, že jsme na něho nastražili pást, ale nakonec zjistil, že to byl ten černý hobbit. Co po nás chce? Nic po nás nechce, odezval se mu malý hodin, máme tam přijít za ním všichni tři. Byl nás strašně naštvaný, ale když se mu vysvětlil, že jsme to nebyli my a byl to ten černý hobbit, tak uznal, že to byl on a teď tam s ním bitkuje. Já mu pomůžu! Já jdu s tebou! Já neočí! Do útoku! Já si tu hůl jednou zapomenu a jít do hrobu. Dobře, co se ti stalo? Nic. No, teď vidím, jsi ochraptělý jak po 10 pivách. Zhulil se z Mariánky nebo co? Dostal jsem Asirimu. Asirimu jsem dostal, to chcete vědět. Dech strom chlebovník. V ruinách, v starých ruinách je strom chlebovník. Kde jsou ruiny? Tam, kde je největší voják. Takže ork. Jdem za orku. A máš pro nás ten lechtvar? Nemůžu chraptit. A na co ti ta Mariánka? Ta se jí sází a už bude. Tak až přijde do dne, tak už máš za toho nachystanou sušenou vypalenou. Chlapče, ty mě pěkně otravuješ. Masakr. Dej nám, prosím.
ale dám svítek. Dobře, a dáš nám ten tvůj svítek. Vím, co se mi to nebude hodit. Je to čokoláda. Fuj, muchy otravný, co tady děláte? Na, jdou na mrtvolu ty krvusky. Vy chcete moje bousy? Jo. Ale moje bousy nejsou. Ale za, není to směn hlavě, by to bylo. Fuj. Ne? Ještě prospička! Ještě mám rozvíčka! Ty lehý! Nám rozkazem. Jdem... Jdeme do chvilku. Zabijeme. Počkej. Jo, jo, zabijem. A pak Donde. Jo, pak nebojí. Počkej. Přinesu ti jeho hlavu, nebo... On nám dá ten lehto. Jo, fa. Klidně. On nám dá ten lehto, vlastně Mariandy. Porada. Porada. On nám dá. Já si já ti pošmáknu na dobré maso, kusatel. Dar alchymisto. Jipíc, chujo. Jipíc. Dej nám lektvar, co jsi nám slíbil. Právě ho dělám. Za jak dlouho bude hotov? Za pět, za minutku. Já počkám. Ano. Tady měla lektvar. Je to prostě... ZRADA! Co ty je milý to alchymista. Tady máš... Ale musíš zemřít, anebo nám vydej svůj plán. A si ho zežerte. Můj obilostivé orka. Že jsme tě nezabili. Ale ani mu! Ani. Dej to máte. A pojď pěkně s námi. Pojď. Nebo nic se nestane, chlapi. Počkejte, já jsem moc taky, já si musím říct. Hoňa. To je tvůj kůň? Já si to musím. Velmi zajímavý. Ahoj. Styl koně. Tvá odměna. Je zde. Olala. Jihí, to je sklad. Levíček. Měl se to. Já ho nesním, ta řece se jich nebá. A máš pro nás ten cvítek, dáš nám ho? Čemu? K další informaci. Nepotřebujete. To se vrám. A co to? To mě zabral mácu. On se to domaluje spod. Čemu ti to bude? A mě k ničemu, ale co... Já se zhulím a co mě to bude tím? No zhulení to aspoň něco, vole. Hoši, s tímhle se nerozumíme. Hej, hoši. Jdeme za tím hobítem a on nám poradí. Jdeme, pryč. A máme i konopí. Nehulím. Zahni. Tady má naši chleba, ctěný hobité. Jak si ho? Proč pak?